ukážeme, jak na power akordy. Tak, nejdřív si řekneme, co power akord je, jaký má výhody a nevýhody. Power akord není vlastně skutečný akord. Akord má tři tóny, první, třetí a pátý tón, primu, terci, kvintu. A ten power akord vlastně nemá terci. Co to znamená? Že se nedá určit, jestli ten akord je durovej nebo molovej. Má to velkou výhodu, že ty akordy vlastně můžete hrát i bez toho, aniž byste museli rozlišovat, když se v písnice objeví durovej nebo molovej akord. Vy tam prostě můžete zahrát power akord a celý se to tím pádem zjednoduší. Je to hodně populární, já nevím, napříč žánrama, nějakým rockový, punkový, metalový hudbě, úplně víceméně v tvrdší stylech, protože tím, jak ten power akord využívá jenom hlubší struny z té kytary, tak to dělá prostě ten hutný zvuk. Cílem je prostě nechat tam ty hluboký struny a ty vysoký vynechat. To je vlastně ten základ. A díky tomu, že nerozlišujete ten akord, durovej, molovej, tak všechny ty tvary vypadají vlastně de facto stejně. Ukážeme si úplný základy jako těch power akordů. Vždycky je dobrý vědět, kde je ten základní tón. Ten máte největší pravděpodobností vždycky jako skoro v tom ukazováčku, v těch základních hmatech. Ukážeme si ten základní hmat. Úplně základní hmat jsou jenom třeba dva tóny. Základní tón a kvinta. Teď mám vlastně GD. Jo, vlastně můžu posouvat, můžu hrát jenom na dvou tónech, na dvou strunách. Jo, když hraju na dvou strunách, ten zbytek můžu mít zatlumený. Je to proto, abych se nemusel omezovat pravou rukou. Když mám zbytek zatlumený, tak vlastně můžu hrát bez problémů, nevadí, když přejdu víc strun, zbytek nezní. No, zbytek nezní, zní jenom ty, co chci. To držení je trochu speciální. Tady držím jakoby samotný tón, tady držím taky samotný tón a tenhle ten prst lehce ho nakloním na struny, dotknu se těch strun, aby mi právě mohl zatlumit kompletní tu část. Teď hraju vlastně power akord Gčko. G, někdy se označuje G5. Jsem na tom třetím pražci. Když chcete, aby ten základní power akord byl rozšířený, tak můžete k němu přidat ještě malíček. Tím se v něm vlastně zopakuje dvakrát ten základní tón. Jednou je tady a jednou tady. Má dva ty základní tóny, zní ještě hutnějc. Někdo začíná jenom tím dvouprstovým power akordem, někdo zkouší rovnou ten tříprstový. Můžete zkusit obojí. Má to ten hutný zvuk, ten power akord, který teďka hrajeme. Jo, buď dva nebo tři. Technika pravý ruky může být taky rozdílná. Buď vy víceméně cílíte na ty dvě až tři struny, že vyloženě jako opřete si někde ruku a cíleně hrajete tak, abyste vlastně docílili toho efektu, že hrajete jenom na ty dvě. To je to, že cílíte tou pravou. Plus tou pravou cílit jakoby nemusíte, když máte dobrou techniku levý ruky. Když máte dobře zatlumeno, tak se můžete klidně i rozmáchnout a udělat vlastně... Můžete se i rozmáchnout a ještě to dobře zatlumení, tak spodek strun vám nezní a zní vám jenom to, co chcete. To je jakoby velká výhoda. To by byl ten základní power akord, kde ten základní tón najdeme na horní struně. Takže tady máte F, G, A, B, C, B. A spousta kytaristů na tomhle tón skončí, že vlastně se posouvají, jenom vlastně tenhle ten jeden hmat posouvají napříč celou písničkou. Najdou si všechny ty základní tóny do těch akordů, co potřebují hrát, a jenom posouvají. Je to možný? Je to určitě možný, jo, můžu hrát asi. Jo, můžu zahrát kompletně tu celou písničku, jenom posouvání, jde to.
Kromě toho, když vlastně vy umíte tohleto, je dobrý časem se naučit další jako posun toho power akordu, a to je posun o strunu níž, kde ten základní tón vlastně teďka hledáme na té A struně, jo. Všechny ty prsty vlastně se posunul o strunu níž. A získám další jako paletu zvuků, tím pádem, když umím posouvat i mezi těma dvěma polohama, tak nemusím po té kytaře tak skákat, můžu ty akordy najít blíž u sebe. Má to ten druhý, druhá poloha má nevýhodu. Vy vlastně to posunete, zatumený, znívám tyhle ty tři struny, znívám A, jakoby struna A, D a G. A zbytek by vám neměl znít. Zase ten prst mám jakoby lehce sklopený, mám ho jakoby sklopený na ty struny, držím jenom jeden tón, zbytek sklopím, abych si to zatlumil. No, nevýhodu to má, že vy máte teďka odkrytou horní strunu. Tady se hodí udělat s tím volným prstem, s tím prostředníčkem, jakoby přehodit ho, já používám techniku, že přehodím ten prostředníček přes tu horní strunu, takže je zase zatlumená. Volně, úplně volně ho tam položím, nemačkám, rozhodně se nedotýkám tím říčkem, jenom ho fakt jako volně tam dám, abych zase, teďka když dobře držím, první tón zatlumený, tři tóny zní, a zbytek zase zatlumený. Takže když máte dobrou techniku, nevadí ani, když se rozmáchnete pořádně a zatlumíte, je ideální zatlumit horní strunu. Když mezi těmahle hmatama přecházíte, je dobrý ten prst nechat v trochu podobný poloze, jako mít ho tam připravený, když jsem v horní poloze, a pak jenom přejít dolů, aby se vám ten prst, ten prostředníček lehce dotknul té struny. Jo, aby ve chvíli, kdy sejdete na tu dolní polohu, aby bylo zase zatlumeno. To tlumení je hodně důležitá věc k tomu, aby vám ty power akordy zněly dobře. A když jsem hrál předtím tu písničku, tu Nirvánu, tím posouváním. Posouváním po kytaře, vy mnohem snadněji můžete najít, když používáte ty horní a spodní hmaty, tak ji najdete mnohem blíž. Tak jenom posunete. A jenom zase posunete. No, vlastně tady to, ta kombinace umožňuje u spousty písniček mnohem hrát s nás, nevítat po ty kytaře jako bláze. Tak, co bychom ještě zkusili, to je vlastně k těm základním power akordům všechno. Vy vlastně můžete použít jen dva prsty, nebo tři, horní hmat, pak spodní hmat, a tam je dobrý u toho spodního hmatu přehodit ten prst, aby vám to zatlumilo. Používá se ještě jedna technika na to zatlumení té horní struny, a to je taková, že vy tenhle ten ukazováček chytnete o něco vejš, tak aby se nemusíte používat nutě ten prostředníček, ale ten ukazováček chytnete tak, aby se dotknul ty horní struny, že ho jakoby namáčknete vejš na tu strunu, tak aby ji jenom zatlumil. Je to taky možný, jo? Já používám spíš, se snažím to tlumit tím prostředníčkem, ale to je ta druhá možnost, jak tu horní strunu zatlumit, to, že to jako namáčknete na tu strunu. Tak, to by byl jakoby plný základ, plus někdo používá u dvojprstových power akordů ještě takový jeden, kde máme buď ten základní hmat, jo, základní tón kvinta, plus někdy se používá power akord takový, že hrajete jenom ukazováčkem dva tóny těsně pod sebou. Co to vlastně dělá?
Já tím, že jsem vlastně zmáčknu ukazováčkem tady dva tóny, teďka... Teďka jsem tam vlastně zmáčknu C a F tóny. Já vlastně hraju zjednodušený power akord, tady ten F-kovej, kdybych ho chytnul tady. Jo, já jsem si ty tóny, které z toho power akordu jsou, našel jinde. Ve chvíli, kdy já se jakoby nechci po té kytaře tolik posunovat a není nutný hrát jakoby plný ty power akordy a chci si to zjednodušit, tak já mám možnost místo toho základu, místo toho kompletního zahrát jenom třeba tyhle ty dva tóny. Jsou tam oba dva. A z tohohle vlastně, z tohohle power akordu vezmu jenom tyhle ty dva. A je to furt to F-ko. Teď hraju vlastně F-kovej F5, jo. Dobrý akord. A výhoda je, když to kombinuju s nějakým akordem, který je blízko. Třeba tady máme jakoby C-čko a F-ko. No, docela... Tenhle ten akord, který je na konci, je takový jako výrazný zjednodušení. Já ho tolik nepoužívám, protože mám radši ty akordy, kde vlastně jsou všechny tři ty tóny, kde je to jako hutnější, takže já radši se o něco používám ty dvě polohy, posouvám je po kytaře, ale prostě není špatný umět i tady to. Zase, když se vám to povede, zbytek může být zatlumený. Můžete vlastně ten prst položit tak, abyste zmáčkli jenom dvě struny a zbytek byl klidně tím stejným prstem zatlumený. Takže tady se opravdu hodně dobře hodí umět to tlumení. To by bylo těm dobrákům asi všechno a doufám, že si zahrajete. Tak pojďte na to.